Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We will read from the Bhagavad Gita as it is. The 14th chapter, which is entitled The Three Modes of Material Nature. Text number 20. Gunan etan atitya trin dehi deha samudbhavan janma mrityu jara dukhair vimukto mritum ashnute. Gunan Quality. Etan Tito. Atitya Transcenduje. Trin Tři. Dehi Tělená bytost. Deha Tělo. Samudbhavan Pocházející. Janma Zrození. Mrityu Smrt. Jara Stáří. Dukhair Strasti. Vimuktaha Vysvobozena. Amritam Nektar. Ashnute Vychutnává. Překlad. Povznese-li se tělená bytost nad tyto tři kvality, jež jsou spojeny s tělem, vysvobodí se ze strastí, zrození, smrti a stáří a vychutnává nektar již v tomto životě. Výklad Lecture Prague. V tomto verši je vysvětleno, jak se člověk může udržet na transcendentální úrovni i v tomto těle a být si plně vědomý Krišny. Sanskritské slovo dehi znamená vtělený. Přestože je duše v hmotném těle, může se vysvobodit z vlivu kvalit hmotné přírody, tím, že dělá pokroky v duchovním poznání. Štěstí duchovního života můžeme prožívat i v nynějším těle a po opuštění tohoto těla se bezesporu dostaneme do duchovního světa. Konáme-li oddanou službu s myslí upřenou na Krišnu, znamená to, že jsme vysvobozeni z hmotných pout. To bude vysvětleno v 18. kapitole. Je-li člověk vysvobozen z vlivu kvalit hmotné přírody, začne vykonávat oddanou službu. Gunan etan atitya trin dehi deha samudbhavan janma mrityu jara dukhair vimukto mritum ashnute. Povznese-li se tělená bytost nad tyto tři kvality, jež jsou spojeny s tělem, vysvobodí se ze strastí, zrození, smrti a stáří a vychutnává nektar již v tomto životě. Mukam krodi vachalam mananaya degrimi tripadanam mande shrigunam dinatannam. So, every living entity is seeking happiness. Každá živá bytost hledá štěstí. And this search for happiness is essential to the soul. Toto hledání štěstí je pro duši podstatné. Seeking happiness is not simply an activity of the material body. Štěstí nezávisí na činnostech jenom hmotného těla. This search begins with the true self, the spirit soul. To hledání začíná pravého vlastního u duchovní duše. The spirit soul is described as Anandamaya. O duši je řečeno, že je Anandamaya. Anandamaya means it is of the nature of the blissful potency of God. Anandamaya znamená, že patří svou povahu k energii blaženosti Boha. God is the original Anandamaya, the original source of all bliss.
Bůh je původní, Ananda má je původní zdroj veškeré blaženosti. And there's another name, Atmarama. Atmarama means he is fully self-satisfied in his own bliss. A má ještě další jméno Atmarama, to znamená, že je dokonale spokojený ve své vlastní blaženosti. Now his nature is Satchit Ananda. He is eternal. He is full of all knowledge, and he is an ocean of nectar. The word is used here, Amrita. So God is an ocean of nectar. Jeho povaha je Satchidananda, on je věčný, je plný poznání a je oceánem nektaru, jak se o tom mluví tady v tom verši. And we belong to that ocean. My patříme tady do toho oceánu. Each one of us is a tiny particle of spiritual energy. Každý z nás je nepatrná částečka duchovní energie. But unfortunately, just like it happens in the ocean, the sun is evaporating water. Water is leaving the ocean and going up into the air. Ale bohužel jako se to stává v oceánu, když svítí slunce na vodu, a to se vypařuje a opouští ten oceán. And then it comes down in the rain on the land. A potom padá v podobě deště na zemi. So in this way, water becomes separated from its source, the ocean. A tím způsobem se voda oddělí od svého zdroje oceánu. So similarly, some spirit souls become separated from the oceanic supreme personality of Godhead. A stejně tak některé duše se dostanou do stavu, kdy jsou oddělené od oceánické osobnosti božství. They become separated by their own choice. A oni se oddělí na základě vlastní volby. As I said, we're all pleasure seekers. Jsem říkal, všichni jsme hledači blaženosti. But some of us, those of us who are here in this material world, have speculated that perhaps there is pleasure elsewhere besides with Krishna. A někteří z nás, my, kteří jsme tady v hmotném světě, jsme začali spekulovat. Možná je to štěstí někde jinde než s Krishnou. And so we have come to this material world. Tak jsme přišli do tohoto hmotného světa. We have accepted a material body. Přijeli jsme hmotné tělo. So as explained here in this verse that we have read, Jak je vysvětleno v tomto verši, který jsme četli. the material body is bound by three gunas, three material modes. Hmotné tělo je spoutané 3 gunami nebo hmotnými kvalitami. Everything in this material world is produced of and controlled by these three modes. A všechno v tomto světě je vytvořené z těchto kvalit a jimi ovládáno. So what are these three modes of nature? A co to je, co jsou tyto 3 kvality přírody? There is Rajoguna, passion. Rajoguna vášeň. For example, that is the mode of creation. A to je například kvalita stvoření. In this material world, everything is created. V tomto hmotném světě je všechno stvořeno. Everything has its beginning. Všechno má svůj začátek. This body also. Tohle tělo. This body was certainly produced out of passion. A to tělo bylo rozhodně vytvořené z vášně. The sexual combination of the parents. Pohlavního styku rodičů. This is the origin of the body. To je původ těla. So this is an example, Rajoguna. To je příklad Rajoguna. Everything has its beginning in this mode. And then it exists in material things, they exist for a time. Tak všechno má svůj počátek v této kvalitě a potom hmotné věci nějakou dobu mají své trvání. So that sustenance, that maintenance of a created thing in time is the sattva guna, the mode of goodness. A to udržování vzniklé věci v čase je sattva guna, je kvalita dobra. And then finally, there is the tamoguna, mode of ignorance. A nakonec je tady tamoguna, nebo kvalita nevědomosti. This is the end of everything. To je konec všeho. Things fall apart. A věci se rozpadají. The body dies. Tělo umírá. It no longer functions properly. A už nefunguje pořádně. And because it doesn't work anymore, the soul has to leave. Protože nefunguje, tak duše musí opustit. But you see, if we are bound by these modes, Ale jestli jsme spoutáni těmito kvalitami, the word guna can be translated to mean rope. a slovo guna se taky dá přeložit jako provaz. So if we are bound by these three
ropes of material nature. Takže jsme spoutáni těmito třemi provazy hmotné přírody. Then after having given up one body, Tak jak pustíme jedno tělo, being pulled out of the body by the tamoguna, the rope of ignorance, a z tamoguna ten provaz nevědomosti vytáhne z těla, then we are bound again by the rajoguna, the mode of passion, tak jsme zase spoutáni rajogunou, kvalitou vášně, and pulled into the next body. a vtažení do dalšího těla. So in this way, you can get this image in your mind of the living entity being something like an animal, bound by the neck or bound by the leg by a rope and being pulled around. Takže si můžete představit v mysli, že živá bytost je něco jako zvíře, která je tahaná za provaz přivázaný ke krku nebo k noze sem tam. So Lord Krishna has stated here that the living entity should learn to transcend these three modes of nature. Tady pán Krishna říká, že živá bytost by se měla naučit transcendovat, překonat tyhle tři kvality přírody. Because if we transcend them, then we become free from this process of birth, death, old age, and distress. Protože když je překonáme, tak budeme vysvobozeni z tohoto rození a umírání, stárnutí a ještě utrpení. In other words, we become free from identifying with this body as ourself. Takže se zbavíme toho, že stotožňujeme toto tělo se sebou samotným. Because that is the principle by which we get bound. Že to je princip, kterým jsme spoutáni. Because we think, I am the body. Dnes myslíme, já jsem tělo. Now let's carry this logic one step further. Why do I think I'm the body? Teď posuneme tu logiku o krok dál. Proč si myslím, že jsem tělo? Because I think that there is happiness in this body. Já si myslím, že v tomhle těle bude štěstí. It is my essence to seek happiness. To je moje podstata, hledat štěstí. No one can avoid that. Tomu se nikdo nemůže vyhnout. It is the spiritual nature. To je duchovní přirozenost. We always are drawn by happiness. Pořád nás přitahuje štěstí. All the time we're looking, our ears are attracted to nice sounds, our eyes are attracted to nice sights, our nose is attracted to nice smells. Pořád naše uši přitahují pěkné zvuky, naše oči pěkné pohledy a náš nos pěkné vůně. This is the nature of the living entity. Je přirozenost živé bytosti. But the problem is that we are seeking happiness in the wrong place. Můj problém je, že hledáme štěstí na špatném místě. We are seeking it in matter. Hledáme ho ve hmotě. But we are spirit. Ale my jsme duchovní. This is called Maya, illusion. Tomu se říká mája nebo iluze. Because it is spirit where the bliss is. Takže duchovno je, kde je blaženost. Because spirit is where the eternity is. Takže duchovno je místo věčnosti. We all want to enjoy, but we don't want it to end. My všichni si chceme užívat, ale nechceme, aby to skončilo. So when you come to the material world seeking pleasure, Když přijdeme do hmotného světa, hledáme blaženost. yes, you may find something, some stimulation of the senses Něco můžete najít, co bude rozrušovat vaše smysly, that you take to be pleasure, co budete považovat za radost, blaženost. but it leaves you, Ale časem vás to opustí. because it too is simply a product of the modes of nature. Protože to je jenom produktem kvalit přírody. This mode of passion again, Rajaguna, there is, as Krishna says in Bhagavad Gita, there is some sweetness associated with it. Krishna říká v Bhagavad Gita ohledně Rajaguny, kvality vášně, že se s ní pojí nějaká sladkost. But this sweetness doesn't stay. Ale nemá dlouhého trvání. It stays long enough for you to get entangled in it. Trvá jen tak dlouho, abyste se do ní zapletli. Like, you know, when you want to, there are some people who, when they're bothered by flies in the summer, they hang out this fly paper, you know. Jako někteří lidi, když obtěžují mouchy v létě, tak pověsí mucholátku. So there's something sweet, sticky and sweet on this paper. To je takový papír a na tom je něco sladkého a lepkavého zároveň. The fly smells it and thinks, oh, how nice. A ta moucha to cítí, tak si říká, no to je That's what I want. To je, co chci. I want happiness. There it is. Já chci štěstí a tady ho mám. So the fly quickly goes there Takže ta moucha tam přispěchá, to enjoy, aby si užívala and is caught. a je chycena. And then what is he doing? He's just struggling. A co potom dělá, že on tam zápasí? He's helpless. Je bezmocná.
And so this is the nature of the so-called pleasure of this material world. To je povaha takzvaného štěstí v tomhle světě. There's just enough to attract us so that we get ourselves entangled in the body and material affairs. Že je to jen tolik, abychom se zapletli do těla a hmotných záležitostí. And then we are left to struggle. Pak nám zbývá už jenom zápasy. And these modes, as I said, they're like ropes, so they just get tighter and tighter and tighter around us, binding us more and more. A ty kvality jsou jako provazy a utahují se kolem nás jenom víc a víc. So this is all coming from this original mistake of thinking that here in matter there is pleasure. To všechno pochází z té původní chyby, kdy si myslíme tady v hmotě je blaženost. So when Lord Krishna says that the spirit soul should transcend the modes, Pán Krishna říká, že duše měla překonat kvality. and taste amrita, nectar, Vychutnávat nektar. he is meaning that we have to seek pleasure, seek happiness in spirit. Tak tím míní, že musíme hledat blaženost a štěstí v duchovnu. Even this word used in this verse for nectar, this is explaining everything, just this one word. Dokonce už to jedno slovo použité v tomto verši jako nektar vysvětluje všechno. Because in this verse you find stated janma, mrityu, jara. So this is referring to the miseries. V tom verši nacházíte janma, mrityu, jara se vztahuje na utrpení. Janma means birth. Janma je zrození. Mrityu means death. Mrityu je smrt. And jara, old age. Jara stáří. So mrityu, death. Mrityu je smrt. And what is the word for nectar? A jaké je slovo pro nektar? Amrityu means deathless. Amrityu nebo beze smrti. It's just, there's this ah in front which means the negative. Když je ta předpona a, tak tím se to neguje. So that which is actually nectar, actually happiness, Takže co je skutečný nektar a skutečné štěstí, never dies. nikdy neumírá. So it's very clear. To je velice jasné. If you want to be happy, Jestli chcete být šťastní, then you have to find that happiness in the deathless realm tak musíte to štěstí najít v oblasti nesmrtelnosti. of pure spirit. To znamená čisté duše. Now the problem is that in our religious traditions, the information that we have received from our fathers and our priests, there's not much knowledge about how to achieve the nectar of immortality. Problém je, že v našich náboženských tradicích věci, co jsme slyšeli od svých otců a knězů, tak nám neřeknou moc o tom, jak dosáhnout nektaru věčnosti. Because nectar is something positive. Že nektar je něco pozitivního. This nectar is not just the absence of suffering. Nektar neznamená jenom nepřítomnost utrpení. Not just that you are saved. Nejenom, že jste zachráněni. You see, you may be falling from a high place, Můžete padat někde z výšky. and it's a very frightening experience. Je to strašný zážitek. And you're calling out, "Please save me." Voláte, prosím vás, zachraňte mě. So it has just happened that below some firemen have come and they've holding out the net. A stane se, že tam dole budou nějaký požárníci a dostáhnou síť. And you drop into the net. So you're saved. Vy spadnete do toho a jste zachráněni. But are you happy? Jste šťastní. So there's a difference between being saved and actually being positively blissful. Takže je rozdíl mezi tím být zachráněn a být pozitivně blažený. So Krishna consciousness is a process that is beyond, it's starting beyond the conception of salvation. A vědomí Krišny je proces, který začíná až za bodem osvobození. Salvation is just the idea that I have done many bad things, many sins, Osvobození to je jenom nápad, že jsem udělal hodně špatných věcí, hříchů and I'm falling into hell. a klesám do pekla. So somebody please save me. Prosím vás, někdo mě zachraňte. So at the last moment, a hand comes out and catches us before we fall into the fire. Tak na poslední chvíli se pod námi objeví ruka a chytí nás, než spadneme do ohní. But then we're put back in the same world. Ale zase jsme dáni zpátky do stejného světa. And what do? A co děláme? Again we sin.
Zase hřešíme. Because we don't know what else to do. Takže nevíme, co dělat jiného. Because we want to be happy. Že chceme být We šťastní. want pleasure. Chceme blaženost. And the only thing we know how to do is gratify our senses. A jediný způsob, jak to můžeme dělat, je uspokojovat své smysly. And all these sensual pleasures, they're sinful. A všechny ty smyslové radosti jsou hříšné. That's what the scriptures tell us. Je, co nám říkají písmo. All these things that people like to do Všechny ty věci, které lidi are rádi dělají, sinful. jsou hříšné. So then what do you do? Tak co budete dělat? Nobody knows. Nikdo neví. But no, there is an answer. And this answer is given by the Bhagavad Gita, by the Srimad Bhagavatam. Ale existuje odpověď, a tu dává Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. That actually this nectar that we are anxious for is Krishna. Že ten nektar, po kterém dychtíme, je Krishna. And this is the statement of the Vedic scriptures. Raso vai saha. He is that rasa, he is that nectar, that taste for which we are always looking. Je řečeno ve vědeckých písmech, že on je ta chuť, kterou hledáme. So, to achieve this taste, we have to achieve Lord Krishna's association. A abychom získali tuto chuť, tak musíme získat společnost Pána Krishny. Lord Krishna is a person. Pán Krishna je osoba. So one simply has to achieve his personal association. Tak jenom musíme získat jeho osobní společnost. So how shall we do that? A jak to uděláme? And that is made very easy for us in this age. A to je pro nás uděláno velice snadně v tomto věku. Because Krishna has come into this world Protože Krishna přišel do tohoto světa in the form of his holy name. v podobě svého svatého jména. The name of Krishna is not a symbol of Krishna, it doesn't represent Krishna. Krishnovo jméno není jeho symbolem, nebo nezastupuje to Krishnu, It is Krishna. ale je to Krishna. There's no difference. Není rozdíl. Then you may say, well, how can we know that? Můžete říct, jak to můžu poznat. This sounds fantastic. To zní fantasticky. How can I believe that this name Krishna is God? Jak tomu můžu věřit, že tohle jméno Krishna je Bůh? Well, again, let us go back to definitions. Tak zase vraťme se k definicím. God is the reservoir of all pleasure. Bůh je zdroj veškeré blaženosti. I have said that if you get his association, you will feel spiritual pleasure. Říkal jsem, když získáte jeho společnost, ucítíte duchovní blaženost. So you know that Krishna is his name when you chant that holy name. Tak budete vědět, že Krishna je jeho jméno, když budete zpívat svaté jméno. And you experience transcendental happiness. Budete zakoušet transcendentální This is štěstí. a very simple experiment. To je velice jednoduchý experiment. Anyone can do it. Každý ho může udělat. We don't charge money for it. My za něj nic neúčtujeme. It's not a secret. Není to tajemství. It's open. Everyone can take. Je to otevřené pro každého, každý může vzít. So someone may wonder then, well, why doesn't everybody take? Tak někdo si může říkat, proč si to teda každý nebere. You make it sound like it's so easy and it's so blissful to chant Hare Krishna. Říkáte, že je to tak snadné a blažené zpívat Hare Krishna. So the reason that not everyone is taking it because they're too busy. They're too busy looking still for this material pleasure. Důvod, proč to nebere každý, že jsou tak zaneprázdní tím, že pořád hledají hmotnou blaženost. That's why it is said that to take up this process, there must be some intelligence. Proto je řečeno, že aby někdo začal s tímto procesem, musí mít nějakou inteligenci. The term used sumeda. Sumeda in Sanskrit means a good brain. Používá se termín sumedha, což v sanskritu znamená dobrý mozek. Now what does that mean? Does that mean you should have been to the university? Co to znamená, že jste měli chodit na univerzitu? Does that mean you have 180 IQ? Nebo že máte IQ 180? No. This is not how we define the good brain. Ne, takhle nedefinujeme dobrý mozek. But a good brain is seen in a person who has understood that there is something wrong with this material world. Dobrý mozek má ten, kdo pochopil, že je něco špatného tady na tom hmotném světě. I have tried to enjoy here, but it's not working out. Já jsem si tady snažil užívat, ale nefunguje to. So it is someone who's lost faith in the propaganda of Maya, propaganda of illusion. Je to ten, kdo ztratil víru v propagandu máji, iluze. You know, that Coca-Cola is the real thing. Coca-Cola to je ono.
that this is, the real happiness. Drink Coke, Že to je to pravé štěstí, když and you pijete smoke Marlboro, kouříte Marlboro. and you eat McDemon's hamburgers. A jíte hamburgery z McDemona. And then you'll be happy. Tak budete šťastný. So as long as we believe in these things, Dokud věříme tady v ty věci, then we're considered to be not very intelligent. tak nejsme pokládáni za příliš inteligentní. And because this is how the animals live. Takhle žijí zvířata. They simply follow their senses. Jenom jdou za svými smysly. Animals are very, very easy to capture. Zvířata je snadné chytit. To capture in traps. Do pastí. You simply have to put there in the trap that thing which the animal is attached to enjoy. Jenom musíte do té pastí dát tu věc, kterou si ty zvíře rádo užívá. Even such a huge beast as an elephant. Třeba i takové obrovské zvíře, jako je slon. The way they catch these big male elephants Že způsob, jak chytají velké slony, is they just chain one female elephant. je, že mají jednu slonici. And in front of her they dug a big hole. Tu ochočí a pak kolem ní vykopou velkou jámu. They put some grass over it. Dají přes to nějakou trávu. So when the big powerful male elephant is so strong, Když ten obrovský silný slon, you can't catch such a creature by jumping on it and putting your arm around it and throwing it down. to nemůžete chytit, že mu skočíte a chytíte ho kolem krku a stáhnete do zem. But he will capture himself. Ale on se chytí sám. Because as soon as he understands here's a lady elephant, he comes running with full speed. Tam je slonice, tak za ní utíká plnou silou. And he blunders into the pit. A spadne do jámy. And he's caught Je chycen. and sent off to the Prague Zoo. A poslání do pražské zoologické zahrady. So, this is the life of the animals. Tak to je život zvířat. They don't know any better. Oni neznají nic lepšího. They just follow their senses for so-called happiness. Jenom jdou za svými smysly a hledají takzvané štěstí. So if a human being has the same program, and he's called Dvipada Pashu, two-legged animal. Jestli má člověk stejný program, tak se mu říká dvounohé zvíře. And he will be caught by these modes of nature. A chytí ho do kvality přírody. These powerful ropes that will pull him from birth to death and rebirth and re-death. Silné provazy, které budou tahat od zrození ke smrti a k dalšímu zrození a další smrti a tak dále. So this is a requirement that we must lose faith in this materialistic propaganda. To je, co potřebujeme, že musíme ztratit víru v materialistickou propagandu. We must recognize that this material world is a big trap. Musíme poznat, že ten hmotný svět je, nebo uznat, že to je velká past. And once we have done that, then we can enthusiastically embrace this process of chanting the holy name. A jakmile tohle uděláme, tak se s nadšením budeme věnovat procesu zpívání svatého jména. And deriving from this chanting the real nectar. This is the real thing. A z toho budeme čerpat pravý nektar, to je to pravé, to je ono. Not Coke, Ne kola, ne Krishna. this is the real thing. To je ono. And you can all experience that yourself. To všichni můžete sami vyzkoušet, zažít. So here Krishna is saying that to attain this nectar, Tady Krishna říká, že abychom dosáhli tohoto nektaru, it's not something we have to wait for není něco, na co bychom museli čekat, after death. že až někdy po smrti. You can have it right now. Můžete to mít hned teď. This is called Jivan Mukta in Sanskrit. To se v sanskritu říká Jivan Mukta. That you're still within the body, Jste pořád ještě v těle, but you are liberated, Mukta. a jste vysvobozen. Mukta. That means again, you are liberated from the conception that I can enjoy here in this material world. To znamená vysvobozený od toho pochopení nebo pojetí, že já si můžu užívat tady v hmotném světě. You're liberated from the conception that this body is me, Osvobození od chápání, že tohle tělo jsem já. and that this world out here is my playground. Tenhle svět tam venku je moje hřiště. You see? So if you are free from these conceptions, Když jste zbaveni takových představ, then even though you still have a body,
i když pořád ještě máte tělo, you're not bound by it. tak s ním nejste spoutáni. So this is a state in Sanskrit called the Goshami. One is a master of his senses or her senses. To je stav, kterému se v sanskritu říká Goswami, že je pánem svých smyslů, on nebo ona. Instead of serving our senses, Místo abychom sloužili svým smyslům, we engage our senses in Krishna's service. zaměstnáváme mysli ve službě Krishnovi. In the material consciousness, Hmotným vědomím. our senses are constantly making demands. Potom na takové úrovni naše smysly dávají požadavky. Each sense is like a little dictator Každý smysl je malý diktátor. and ordering us. Nařizuje nám. The tongue is ordering us. Put something nice on me so I can taste something good. Jazyk nám nařizuje, polož na mě něco dobrého, abych to mohl vychutnávat. The belly is ordering, fill me up. Psycho nařizuje, naplň mě. And the eyes are ordering, show me something nice. A oči nařizuje, ukaž mě něco pěkného. And the ears are saying, we want to hear something good. A uši říkají, my chceme slyšet něco dobrého. And the skin is saying, I want to feel something very soft and nice. A kůže říká, já chci cítit něco měkkého a pěkného. So constantly the senses are demanding. And this is material life, just running around like a fool, trying to satisfy the senses. Takže smysly pořád něco vyžadují a to je hmotný život, že běháme kolem jako blázni a snažíme se je uspokojit. And they are not satisfied. A oni nejsou spokojeni. It is the nature of these senses that you might pacify them for a little while. To je přirozenost smyslu, že můžete na chvíli uklidnit. But very quickly they become dissatisfied. Ale velice brzy budou zase nespokojeni. You see, the tongue demands something nice to eat. I want some, I don't know, ice cream. Jazyk vyžaduje něco dobrého k snědku, jako já chci zmrzlinu. Strawberry ice cream. Jahodovou zmrzlinu. So then you give the tongue strawberry ice cream. Mu dáte jahodovou zmrzlinu. But if you keep giving, A když mi budete dávat dál, the tongue rebels. tak se začne bouřit. I don't want that anymore. Tohle už nechci. I'm sick of it. To mám dost. I want something else. Já chci něco jiného. You see? The senses are never satisfied. Smysly nejsou nikdy spokojené. And they're pushing us. A pořád nás tlačí. And we're running and getting older and older. A my běháme a stárneme. And finally we die. A nakonec And umřeme. we still haven't satisfied our senses. A pořád jsme smysly neuspokojení. There's the story Srila Prabhupada used to tell from Indian history. Srila Prabhupada vypravoval příběh z indické historie. There was a great king Byl jeden velký král. named Akbar the Great. My jsme ho Akbar veliký. And he had the very intelligent minister Měl velice inteligentního ministra. named Tanzan. My jsme ho Tanzan. So he asked this minister one day, because the minister was intelligent, so the king would always ask him questions that he found philosophically perplexing. A ten ministr byl inteligentní, takže král se ho vždycky ptal na otázky, které jako filozoficky matoucí mu připadaly. So he asked his minister, when in a man's life does he become free from the attraction to women? A tak on se zeptal ministra, kdy nastane v životě muže doba, kdy ho přestanou přitahovat ženy. And the minister replied, yeah. A ministr říkal nikdy. Then the king said, I don't believe it. A král říkal, tomu nevěřím. I mean, when a man gets very old, Protože když muž zestárne, then what can he do? There's no more business with women. tak co může dělat, potom už nemá co by s ženami dělal. So I can't believe that he's still attracted. Tak tomu nevěřím, že bude pořád přitahovat. So the minister said, all right, wait, I will show you later on. Tak ministr říkal, no dobře, počkej, já ti později ukážu. So sometime later, Tak za nějaký čas the minister burst in to the king. ministr běhl ke králi. Your Majesty, come with me right now. Vaše veličenstvo, pojďte se mnou hned teď. And bring your daughter. He had a young daughter who was very beautiful, princess. A vemte svou princeznu. And then let's go. A pojďme. So then the king and his daughter were following the minister through the streets of Delhi.
Tak král s tou princeznou šli za ministrem ulicemi Díly. They're going down the alleyways. And then they came to one house, one door. Těmi uličkami až přišli ke dveřím jednoho domu. And just as they were at the door, the minister turned to the king and said, behind this door, there's a man on his deathbed. A když už měli vstoupit, tak mu minister řekl králi, tam je muž na smrtelné posteli. He's just moments away from dying. On za chviličku umře. He's a very old man. Velice starý muž. So when I opened the door, I want you and your daughter to walk in. Tak já otevřu dveře a chci, abyste vy a dcera vešli dovnitř. And I want you to watch this man's eyes. A dívejte se na oči toho muže. So they walked in. Tak vešli dovnitř. King and his daughter. Král a jeho dcera. And the king watched the man's eyes. A král se díval tomu muži na This oči. old man dying was looking at his daughter. Ten starý umírající muž se díval na jeho dceru. And here in front of him is the king, Akbar the Great. He's one of the greatest kings in medieval Indian history. Very famous. Před ním stál král Akbar Veliký, jeden z nejslavnějších králů indické středověké historie. But still, the old man dying was looking at the lady. A ten starý umírající muž se stejně díval na tu dívku. So, this is how the living entity is bound up by material nature, by this conception of I am the enjoyer of this material world. Takhle je živá bytost spoutaná hmotnou přírodou, tím pojetím, že já jsem poživatel tohoto světa. And he cannot get free. A nemůže se z toho He's a vysvobodit. slave to this sense gratification right up to death. Je otrokem uspokojování smyslu až do smrti. And this slavery carries him on to the next body. That's exactly why we have to take birth again. A to otroctví ho přenáší do dalšího těla. To je důvod, proč se musíme znovu narodit. Because we didn't give it up. Protože jsme s tím nepřestali. Krishna says in the Bhagavad Gita, Yam yam vapi smanam bhavam tajanchante kaleva, that whatever we think of when we die, that we will go to in the next life. Takže Krishna říká v Bhagavad Gita, na co myslíme, když umíráme, tak tam půjdeme v příštím životě. So now, we have the chance to develop a higher taste, Máme příležitost vyvinout vyšší chuť. to satisfy this urge for happiness in Krishna. Uspokojovat tu touhu po štěstí v Krishnovi. And the process again, it is very simple. A proces je velice snadný. It's just that we have to become serious about it. Jenom to musíme vzít vážně. I mean, after all, we're serious about so many things, aren't we? Tolik věcí bereme vážně, že jo? We're serious about the clothes we wear. Šaty, co máme na sobě. We're serious about so many things in life. Tolik věcí v životě bereme vážně. So we should, in this brief life that we have, become serious about chanting Hare Krishna. Tak v tomhle krátkém životě, který máme, bychom měli začít brát vážně zpívání Hare Krishna. So, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. So if we practice this, it is simply a question of practice. A když budeme tohle praktikovat, je to jenom věc praxe. Again, we are practiced in so many things in this world. Máme praxi v mnoha věcech v tomhle světě. So let's give a little time to become practiced in chanting Hare Krishna. Udejme nějaký čas tomu, abychom praktikovali zpívání Hare Krishna. Because from this practice, we will actually achieve our real satisfaction. We will actually achieve what we're really looking for in life. Tohle praxi skutečně dosáhneme spokojenosti a toho, co v životě hledáme. And as we become attached to Krishna, A když budeme připoutaní ke Krishnovi, through the chanting, skrze zpívání, this will open up in the realm of consciousness tak to otevře celou oblast vědomí, a whole new world celý nový svět of transcendental happiness. transcendentálního štěstí. As you see in our, just like back here, it is nice, we did these paintings of Krishna in the spiritual world. Když vidíte na našich obrazech tam, jak je Krishna v duchovním světě, These are not fantasies. to nejsou fantazie, This is the ultimate reality. ale to je nejvyšší realita. And these scenes manifest within the consciousness of the person who develops this positive taste for chanting the holy name.
Tyhle scény se projevují ve vědomí osoby, která rozvinula pozitivní chuť pro zpívání svatého jména. Through purified consciousness, one enters into the direct personal association with God. Skrze očištěné vědomí vstoupit do přímé osobní společnosti Boha. Even while within the body. A to dokonce ještě tady v tom těle. So any of you here can experience this. This is not something esoteric. A všichni, kdo jste tady, tak každý z toho může zažít, to není něco ezoterického. But the one thing is that we must become practiced in chanting Hare Krishna. Ale jedna věc je, že v tom musíme mít praxi ve zpívání Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. I thank you very much for your kind attention. Mnohokrát vám děkuji za pozornost. And if you have any questions, I would be happy to answer them. Asi máte nějaké otázky, tak budu rád odpovědět. Yes. Já bych měla dotaz. No? Jak jste se slyšel s Bohem a jak vypadal? Yes. I'm always meeting God. Já se pořád potkávám s Bohem. Because God appears within the syllables of His holy name. Protože Bůh se zjevuje ve slavíkách svého svatého jména. So, just as you may get a telephone call from someone that you like very much. Jako když vám zatelefonuje někdo, koho máte hodně ráda. So by hearing the voice of this person in the telephone speaker, Když slyšíte hlas té osoby v tom sluchátku telefonní, you associate with this person. když se združujete s tou osobou. It's not just hearing some tinny, you know, tin. Anyway, not just hearing some crackling sound in the ear, To není, že byste slyšeli nějaké praskání v uchu. but actually we're associating with this person. Ale máme skutečně společnost tady s tou We're osobou. having an emotional exchange. Můžeme mít citové výměny. So this everyone has experienced through the telephone. To každý zažil skrz telefon. So chanting Hare Krishna is even a much richer experience than this. A zpívání Hare Krishna je ještě mnohem bohatší zkušenost než tohle. Because you can hear your friend on the telephone, but you, as much as you associate with him, you still won't see him, you still won't be able to shake his hand. Protože můžete svého přítele slyšet v telefonu, ale stejně ještě, jak se s ním chcete združovat, tak ho chcete vidět třeba s svým rukou. But as we develop this taste for chanting the Hare Krishna Mahamantra, A když vyvineme chuť pro zpívání Hare Krishna mantry, then the complete form of God is manifest within our consciousness. tak potom úplná podoba Boha je projevená v našem vědomí. And one has a loving exchange with Him, A můžeme s ním mít láskyplné výměny. which is our original loving relationship. A to je náš původní láskyplný vztah. So this is revealed through the chanting. A to je vyjeveno skrze zpívání. And this is why we ask you again, please practice this. A proto vás zase žádáme, prosím vás, praktikujte. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. So now the prasadam is appearing. To bylo prasáno. This is Děkuji. this is the transcendental foodstuffs that have been offered to Krishna. To je transcendentální jídlo, které bylo obětované Krishnovi. This is another way of associating with Krishna directly. To je další způsob, jak se přímo združovat s Krishnou. So we are very eager for pleasure, especially the pleasures of the tongue, eating and tasting. Takže se velice ucházíme o nějakou radost, blaženost, zvlášť pro jazyk.
God is so kind, He appears in a form that you can taste. Duch je tak laskavý, že se zjevuje v podobě, kterou můžete ochutnávat. And this is called prasadam. Tomu se říká prasáda. Hare Krishna. So we want you to honor this prasadam with great enthusiasm. Tak my chceme teď, abyste si vychutnávali, uctili tohle prasáda s velkým nadšením. Just like we want you to chant Hare Krishna with great enthusiasm. Stejně jako chceme, abyste s velkým nadšením zpívali Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Hare. I thank you very much. Děkuji mnohokrát. Prabhupada ki jai. Jai. Suhotra Maharaj ki Jai.